Každý váze ho zbyl jak psa. Nebude dělat chlapa. Na mě ne. Už od prvního kola jsem se s ním hrál. Kdyby chtěl, tak o tom spráskám, vole, jak malou holku, jak konec. Už první submisi jsem mu mohl dát a prohrál by. Tam si bongo. Ten, kdo nemá odběr, děkuji za odběr. Thank you for subscribe my channel. Thank you for all. Thanks. Yes, this is the real deal over game. The real deal over game. Jsem lepší jak komentátor I am fighter, vole. To je šupák. Šedivý roh. A vínový roh. Pome, pome. Až si dáme bongo. Prosil bych like a odběr. Děkuju. Stipe Miočič. Let's do it. Chlapec bude být. Sám si těžký nebo v lehký. Nebo v polo těžký. To je jedno, všude prohraješ. Takže jsem ukončil Freda v mas. Max Vol Lize, dostal koleno, kombinace byl po něm. Ty dostaneš i taky FS. A půjdu s jedním americkým frérem, co já viděl a tak. Ty znám jen Bob frérem, co to hraje. Teď si už tady s Lajosem prdel. Co já? Nikada. Hned škrtí. Blázen. V titulovém zápase jsem třikrát utekl submisi na tři. Až ta čtvrtá nebo šestá, čtvrtá nebo pátá mi dostala. Duzeran věděl, že v boxu nemá šanci. Ten v tom týli, že to jsem měl o titul. Americký UFCL dostal pár sérií a byl v píči, tak furt jim takedown a submise. Mě měl nakoukanýho, že nejsem kleper, ale striker, tak mě vzal na zem buzík. A ještě s takovým paňákem, který ho moc nemusím, kdyby to bylo v lehký nebo někde jinde, ale v middleweight, to bylo úplně na píču. No pojď mi... Blázen. To vůbec. Ještě nehraješ, tak bylo by stejně mohl tady to ani dělat. Dobrou noc. Hohoho. Jsem uhnul a bang. Big slang. Nemáš na to kámo. Tady jsem. Hop hop.
Bang! Dáme si tady tu třeba. Teď se mě vemu Rodrigueze. Musím si říct i u nás vize od toho. Ten první zápas a ne to debila. Zase jsem si idiot, vole, Auda. Dám mu první bomby, pak dostanu dvě bomby a spadnu na zem a je po mně, jo. Čurák, a pak ho dvakrát porazím za sebou jak nic. To byla píčovina fight. Tam se teda sázím, pak mi začne sázet von z ničeho nic. Hned zem, buzíci no. Bojej se. Tak pojď. Zase si špatnýho kamaráda na mě. Teď si s toho nebudu hrát jak v té lize. Tam už jsem ti mohl dát tu první submisi, už jsem ti mohl uškrtit. V prvním kole, ale chtěl jsem se ještě celou zahrát. Taky jsem prohrál v té české lize, jsem taky pak ukončil na ten loket točený. A to už jsem neměl staminu nic, on měl půlku staminy a to jsem ho domlátil. Ve třetím kole jsem si počkal a 25 sekund byl konec. Ukážu hned, jak se věci mají.
Píče, tam mi kopnu na jo. This is some good punch. Yeah, good body kick for Lazorex. Lazorex. Rodriguez ví, co dělá. Rodriguez moc dobře ví, co dělá. Sanson tam vítá, jak hraje na koštěti, když se do toho Rodriguez opustí. Lazošrek. Dává tři údery, ale ty nic Roberto Morou nedělají. A další čtyři údery krásné na bedu čisté. A to furt nic není. No, další kombinace od Lazošreka, od Šreka. Pokud okolínko, zablokován. A Mora. Mora se teď do toho pustí. 30 sekund. 30 sekund do konce. A jdu do toho. Čtyři, tři, dva, jedna. Teď válka. Co jsem ti říkal? Dobrý půmelenice, až do konce. Padl jsem, ale taky ty vole. What the fuck? Kolínka, bůžeme. Cože? Tak jo, kámo. Jak to chceš? Dobře na hůru dvakrát, ty vole. Šut, šut, šut. Já to vám říkám. Let's go, let's go. Let's go, champ. Hm.
Necháme ho napapat, aby si myslel. A to dostane bitku. To už ho dobil, ale. To už ho dobil, já jsem tam měl píčoviny! Má jedna chcanka. Tak to bylo naposled, co jsem nechal vyhrát, kámo. Naposled. Končíme, ale. Teď něco předvedu. Teď ti něco předvedu. A nebude to hezký. Když srovnáš, dám title fight. Ale to nesrovnáš. Už tam nebudu šaškovat. Pásta si tam jenom proto bys vyhrál. Jo, stačím jonta. Tak vole. Největší chyba, co mohl chlapec udělat. Ale jak mu dám ten triangle, tak bude v piči.
Lucky Punch. Tak to je chcanka. Takže dáme titulovej a jedem na to. Tak to posral. To si Lucky Puncher. Z toho radost neměj, protože to byl Lucky úder. Taková chcánka úder. Takže to uděláme tady. Title fight. Tak už by teď. Když já říkám, že jsi zadní, tak umřeš. Neboj se, hned ti tam pošlu. Hned to bude. Ústupu pěkný tam střelí. Bude konec. Jestli ti povedl Lucky úder v lehký s Kronorem, tak tady se ti nepovede. Balekíča. Já jsem mu na nohu, tak to jsem kunda. Nemůže čugár. Je to zlomíme. To se hrabě. Gary, Gary. Zase jít svůj zadní Diaz.
Ne píčo! Tak to přiděláš, prděl ty píčo, ty vole. Sráči jeden, máš štěstí, vole. Sranda skončila. Funny is end, bro. Come on. Ty píčo, asi s tebou nebudu tady hrát, vole. Teď ti dám tady na píču v prvním kole. Bez věděl, kde je pán. Tak jako v naší hře. Jak srovnám, bude title fight, vole. Skipnu tebe teď. Dání sraní. I am the champ, you not lucky puncher. I won title fight, super contender fight in Stan and Ben League. Number 8 in UFOL. Devítka jsem v UFOL mezi stovkou lidí, přes 100 lidí, já jsem 9. Ty mě budeš márovat, jo. Nice uhyb. Jsem moc hr, mám nervy na nich. Na kundo. To je neštěstí. Ty pičo?
Tady máš kopačku do vršky jak pes. Jsi si po ní došel. Takže bude titulovej. Přijdeš o titul, kamaráde. Pak musím jít zepsat. Měl mluvit. Polish power. Přijdeš o páteček, kundíčky. Peleského kandromu je řekos. Fada madafakas. Tak pojď. Ukážu, kam patří ten titul. Lucky Puncher. Brada mora jak papír. Dobil tě jak psa. Umři. Mám ti doma tít. Nechám tě stát ještě. Taky jsem gangster. Vážně. Sračko. Sweet knockout, Johnson for the round. Coach. Lazo Šrek, udělám z tebe Fionu. To jsem ti nechal jednou stát.
Řekl si, Vokol nemá šanci. I'm best, I'm best boxer. Number 3. It's 10 and bang lead. Okay. Three knock out. Control. Take down. 65 run a jenom 18 se trefil, jo. Špatný. Ty pavouk. Co jsem udělal? Chlap a ne kunda, stávej. Teď to musím dělat, chlapa. Poslední jedu.
Idiot. Let's go, another Shrek champion. I am champion. You are not. Musíš vyhrát, aby to byl champion fight. Dejte mi odběr, ať vám neutíká další video.
Cruzecema. Dík za hry.